Ahoj. Dnesky svátky. To je taky. Ježi, vy se spolu. Dnesky svátky. Jo, čau. Petě, prostě poslušný. Tak co vidím, že to se šlo z každý pondělí? Místo na vtařu. Počkej, ono je pondělí. Já si myslím, že ne. Bacha je. Je, že? Taky se zarazil, co? No jistě, já jsem myslel, že je pás. Já, že středa. Mám 14 dní dovolenou, vůbec nevím, co je za den. Mám 14 dní dovolenou. To je jenom pilníkem, to je jenom pilníkem, ničeho se neboj. Ne, tahle nepije, tahle nepije, to je v pohodě. Johnny, mohlo by se zavolat? Rituální vražda. Každý. A co bylo se takhle na dálku? Ne, speciálně. Já mám novou ruku, já mám novou ruku. Oděs. Dej mu podlechty. Dej mu žachnickou paň. Takhle podlechty. Jak zapěkně nahrnou.